Čau, tady Chvátoř pro hokejisty. V dnešním videu bych vám chtěl tak trošku pomoct při výběru s hokejkami Bauer. Máme zde tři základní otázky, a to je jakou řadu, jakou tvrdost a jaké zahnutí čepele. Standardně seniorská hokejka měří 165 až 166 cm a nějaký nepsaný obecný pravidlo říká, že bez bruslí by ta hokejka měla být po špičku nosu. Je to samozřejmě individuální, já bez bruslí mám hokejku po bradu a hraje se mě s ní fajn. Když se přesuneme k první otázce, jakou řadu? Jak víme, Bauer má tři řady, Vapor, Nexus a Supreme. Konkrétně Vaporky mají nejkulatější šaft a pruží ve spodní části, což znamená, že to z nich dělá perfektní hokejku pro přesnou a tvrdou střelu švihem. Řada Nexus, kromě nejnižšího modelu N37, má ta hokejka, nebo celá ta řada, má pětihraný šaft. Jo, takže to perfektně sedne do ruky. A jestli s ní vystřelíte golfem, příklepem, tahem, z jedničky, jakkoliv, ta hokejka vám za dané situace pomůže, aby ta střela byla co nejlepší. Poslední, Supreme, krásná zlatavá barvička, nejhranatější šaft. Ta hokejka je stavěná tak, aby střela příklepem, golfem nebo z jedničky byla co nejlepší. Když se přesuneme k flexu nebo tvrdosti hokejek. Seniorské hokejky se standardně nabízí ve flexech od 70 po zhruba 112. Čím je ten flex menší, tak ta hokejka je měkčí a víc propruží. Čím je ten flex tvrdší, tak naopak ta hokejka míň pruží a musíte se do toho víc opřít. Když se vrátím zpátky k délce hokejky, tak teď už víme, že seniorská hokejka má 165 cm. Já jako hráč mám 165 cm, to znamená, že si ji budu muset kousek zkrátit. Nemůžu si vybrat tvrdou hokejku, jo? Protože když tu hokejku seříznete, tak ona samozřejmě tvrdne. Jo? Takže pokud menší borec si vezme hokejku Flex 90, zkrátí o 10 cm, tak z ní má hnedka 100 flex. Z hokejky se tím pádem stává olympijská činka, která je strašně tvrdá a ten hokej si akorát znechutíte. Jo, takže zlatá střední cesta je Flex 87. Jo, pokud zase radši naopak střílíte víc tahem než golfem, vemte si v klidu měkčí, 75, 70, pokud jste naopak vyznavači tvrdé střelby příklepem, golfem, 87 a výš, značka ideál. Co se týče výběru zahnutí čepele, zase standardně máme nějaký tři zahnutí, P92, P28 a P88. P92 není to ani úplně podkroucený, není to zase ani úplně rovný, je to takový otevřenější a dělá se už snad 100 let. Zahnutí P28 je od půlky té čepele trošičku jak kdyby podkouřený nahoru, ale ta špička na konci je zahnutá, takže co se týče nějakých stahovaček a vedení puku, tak je to úplně super. P88 je to takový celistvý, rovnější zahnutí, trošičku se nadřete při střelbě, jak kdyby, když to chcete hodit do víka, jo, chce to víc zkušeností. P28 ještě z těch dvou má tu čepel o něco kratší, jo, takže na to si možná dát trošičku pozor. Takže teď už vím, že chci třeba hokejku Nexus, chci hokejku s tvrdostí 77 a zahnutí P28. Doporučuju, pokud nevíte, jakou si koupit hokejku, zajít si na prodejnu a tu hokejku si v klidu ošahat, jak vám to bude sedět v těch rukách, jo? Protože je to fakt znát, jo? Někdo má třeba menší ruce, vezme si kulatější šaft, někdo má naopak větší, vezme si hranatější, jo? Teď zase vím, že víc střílím tahem, půjdu buď do Nexusky nebo do Vaporky, dělám víc stahovačky, chci, aby ta střela byla přesná, pevná, vezmu si v zahnutí P28, jo? To je nějaký všeobecný návod, zhruba tak, jak to cítím já. Takže doufám, že jsem vám tímto videem trošičku pomohl a doufám, že se budete těšit příště, tak jako já, na další video. Čau.